takhle mezi náma. No a tak my se tak jako škorpíme, jo, ale to je, my se máme rádi jako, jo. To není, že my jsme... Vážení přátelé, dovolte, abych následující píseň věnoval novému spasiteli naší země. Je to český Berlusconi, pan Babiš. Já si velice vážím toho, že vlastně všechno kupuje, protože já si to nemůžu dovolit a jsem pln obdivu vůči takovým lidem. Musím říct, že jeho počínání krásně shrnul už několik let, vlastně už desetiletí předtím film Dědictví aneb a Jiří, protože je z Brna, tak dokáže přesně tu závěrečnou větu podat tak, aby mrazilo. Tak. Přestaň hrát, Tomáši, a odejdi z kapely. Úplně jsi zkazil pointu, chamo. Kolikrát člověk chce říct třeba... Chce říct třeba kolikrát jsem nějaký vtip, jo? Tady pojď, omluv se všem těm lidem. A běž si uklidit pokoj. Dobrý večer. Promiňte, já se... Máme místo k tomu vtipu politickému, tak to je satyře, jo? Jak se nám to nepovedlo? Otevřel nám tomu, zavřel dveře k té pointě, to jsme rád píseň domů. To máme na internet, pak pointu.